vlastní trakční výzbroje do externě vyrobené autobusové karoserie. Tuto výzbroj ale můžeme najít také v trolejbusech některých zahraničních výrobců, kteří si jednotlivé komponenty od plzeňské Škodovky objednávají a výsledné vozidlo prodávají pod svou značkou. Příkladem mohou být polské trolejbusy Trolino 12S z výzbrojí Škoda, které se od českých trolejbusů 26TR technicky téměř neliší. Vozidlo však na čele místo okřídleného šípu nese logo firmy Solaris. Existují také trolejbusy cizích značek z výzbrojí Škoda, jejíž konečná montáž byla provedena v Plzni. Jedná se například o vozy Iveco Crealis Neo 18 pro italskou Boloňu, nebo trolejbusy s označením Icarus Škoda TR187 pro maďarský Seged. Za zmínku stojí, že Icarus, známý maďarský výrobce autobusů, nefiguroval o výrobě trolejbusů poprvé. Od poloviny 70. let závod vyrobil stovky karoserií pro trolejbusy označené jako Icarus 280T. Dodnes můžeme tato vozidla potkat v celé řadě měst, například v Budapešti či bulharské Sofii. Snahou provozovatelů hromadné dopravy je nabízet cestujícím přepravní komfort srovnatelný s individuální automobilovou dopravou. Po zvážení mnohem delší životnosti trolejbusů vůči automobilům je však jasné, že neustále dohánět současné trendy není snadným úkolem. Obnově vozového parku českých a slovenských měst dnes výrazně pomáhají nejrůznější dotační programy s důrazem na vozidla s co nejmenším vlivem na životní prostředí. Trolejbusy, ekologicky čistý dopravní prostředek, však čelí stále silnější konkurenci. V nabídce výrobců jsou dnes totiž naftové i plynové autobusy, splňující ty nejpřísnější evropské emisní normy, jejichž pořizovací cena je několikanásobně nižší než u trolejbusů. Silným soupeřem jsou také elektrobusy, byť jejich dojezdové a kapacitní parametry prozatím nemohou trolejbusům konkurovat. Ovšem právě elektrobusy, jejichž rozvoj jde neustále kupředu, mohou být v budoucnu preferovanou náhradou trolejbusů, neboť při jejich ekologicky srovnatelném provozování zcela odpadá závislost na trakčním vedení a jeho údržba. Budoucnost mohou mít i tzv. Parciální trolejbusy, jejichž přídavné baterie se dobíjejí za jízdy pod trolejovým vedením, nebo elektrobusy dobíjené z trakčního trolejového vedení během stání na konečných zastávkách. Nechme se tedy překvapit, zdali technický a politický vývoj povede k novému rozmachu klasických a hybridních trolejbusů, či naopak bude jízda trolejbusem stále větší vzácností.